Zdravím všechny milovníky dobrého čtení u mého nového videa. Já tady v ruce držím menší hromádku přečtených knih. Jsou celkem tři. Dvě hodně útlé a jedna poměrně silná bychle. A ta mi dala pěkně zabrat, přátelé. No ale pokme pěkně postupně od té nejtenší až k té nejtlustší. V tom pořadí jsem je totiž četl, takže pokme se na ně podívat. V ruce už držím nejtenčí a nejmenší knihu, kterou jsem teď v poslední době dočetl. Je to kriminálka, moje oblíbená Agáta Christy, viděla jsem vraždu. Je velice těžké hovořit o kriminálkách a o kriminálkách Agáty Christy, aniž bych řekl nějaký spoiler, ale zároveň, abych vás aspoň trochu navnadil. A tak bych k této knížečce řekl, že je to asi jedna z těch Nejlepších kriminálek, která Agáta Christy podle mě vůbec napsala. Tento případ řeší Erkil Poirot. A o co se jedná? V jednom letním sídle se koná dětská oslava, a na té oslavě je mimo jiné i slavná spisovatelka detektivních příběhů, mnoho jiných dám a samozřejmě spousta dětí. Mezi nimi je i jedna dívenka, která je tak trošku prolhaná nebo je vnímána jako dívenka, která si dost často vymýšlí. A ona tam na té párty chce zaujmout a tak si vymyslí takovou, takovou story, že v minulosti viděla vraždu. Oni to vlastně vůbec nikdo nevěřil a to až do okamžiku, kdy ji najdou ve vedlejší místnosti utopenou. Někdo ji totiž utopil v gbelíku s vodou. V případu se ujímá Erpil Poirot a začne ho vyšetřovat. No a začíná zjišťovat takovou velice zajímavou a složitou propletenou takovou pavučinu drobných malých případů, které se staly v tom městečku a které souvisí s určitými věcmi z minulosti. Je tam jakési falšování závěky, zmizela společnice, možná i nějaký mrtvý muž, prapogivná studánka. Je toho v té knize opravdu hodně. A za mě osobně je ta kniha povedená v tom směru, že tady má Agáta Christie velice zajímavý důvod, proč vlastně ta osoba vraždila. No, je to zajímavá kniha, moc zajímavá kniha. A já se mi hltal stránku po stránce, abych zjistil, kdo je vrah. No a teď taková trošku drobná, humorná vsuvka na závěr této knížce. Já když jsem dočítal tu knihu a už jsme se blížili k tomu rozuzlení, tak jsem si říkal, no tak to je jasný, to vražděla tato osoba určitě z toho z toho důvodu. A říkal jsem si, no tak jsem zvědavý, jestli jsem to uhádl. A já to uhádl? Přátelé, jsem poprvé v dějinách, když jsem četl Agátu z zjistil, kdo je vrah, ještě dřív než Erkel Poirot. No, ale proč je to humorná historka? Já jsem tu knihu šel zapsat na databázi knih a zjistil jsem, že už jsem ji v minulosti četl. Tak bodech bych si neuvědomil, kdo je vrah. Takže to je Agáta Christie, viděla jsem vraždu, dá se číst dvakrát, třikrát, čtyřikrát za sebou. Je to totiž opravdu skvělá kriminálka. Druhá dočtená kniha je Guta z bubnu od české autorky Anny Beatrix Bártové. Já jsem od této autorky v letošním roce už četl Prokletí Švarcovi Vily a potom knihu Tajemství prachu a krve. Tedy doufám, že to říkám správně, jestli ne, tak vám sem dám správný název, ale věřím, že to říkám dobře. A obě knihy se mi mimořádně líbily. A o to víc jsem se těšil na tuto knihu, která je historicko-romantická. Já mám rád historické knihy, a toto je vlastně, řekl bych, beletrizovaný životopis šlechtičny guty z bubnu. V této knize tedy sledujeme životní příběh středověké šlechtičny guty z bubnu. Kniha začíná v okamžiku, kdy je nedobrovolně provdána za pána z bubnu. Pokračuje přes první noc, zažíváme s gutou z bubnu narození její dcery Jitky. A kniha vlastně končí až jejím skonem, takže obsažený celý její život. Kromě jeho života jsou v této knize i dvě takové romantické přemýšlené linky, které jsou ale velice zajímavé. Ostatně celá ta kniha je velmi zajímavá, je čtivá, je svižná, je poutavá a zároveň i tak trochu poučná, protože v této knize se dozvíme i něco málo z toho, jak se vlastně žilo v období husických válek. A co je nesmírně na této knize zajímavé, je také to, že Anna Beatrix Bartová se toho opravdu nebojí a v té knize jsou velmi, velmi zajímavé a překvapivé zvraty. Pokud máte rádi historické knihy s tou trochu romantiky, ale přátelé, není toho moc, ale ta romantika tam trochu je, tak neváhejte o této knize sáhnout, protože stojí za to si ji přečíst. A propo, já už se moc těším na novou knihu od paní autorky, tak doufám, že už ji máte napsanou a že se máme na co těšit. Ale tedy, Guta z Bubnu, skvělé čtení. Další kniha, kterou už teď držím v ruce, je kniha, kterou jsem vlastně ani teď v květnu číst nechtěl. Já ji plánoval až někdy na červen. Ale minulý týden se mi pod videem právě k této knize napsali poměrně hodně komentářů o tom, jak je skvělá, že stojí za přečtení a se jí nebojím. Bál jsem se trošku kvůli té válečné tematice. A tak se mi vlastně trošku popostrčili, dokopali, navnadili natolik, že mám dirigenta přečteného. O čem ta kniha vlastně je? Tato kniha mapuje jeden jediný rok, Začíná na jaře roku 1941 a končí v létě roku 1942. To znamená, že mapuje blokádu Leningradu a zároveň období, kdy Dmitrij Šostakovič tvořil svoji sedmou symfonii, dnes zvanou Leningradskou. Překvapením pro mě ale bylo, že ta kniha není jenom o Šostakovičovi a o blokádě. My tady totiž sledujeme celkem tři rodiny. Tady máme, řekl bych, tři příběhy třech rodin, které se dohromady různým způsobem proplétají. První rodina, to je samozřejmě rodina Dmitrie Šostakoviče. Tady se seznámíme s jeho ženou Ninou, synem Maximem a jeho dcerou Galinou. Druhá rodina, to je takový, řekl bych, průměrný dirigent, který chce vyčnívat, dirigent rozhlasových symfoniků, Karl Eliasberg. A třetí Rogina. to je Rogina Nikole, což byl vynikající houslista, který hrál v Petrohradské, tedy Leningradské filharmonii. Co je ale velice důležité k této knize říct, a autorka vám to říká hned v úvodu té knihy, a to je to, že ačkoliv román, který se právě chystáte číst, vychází ze skutečných událostí, je většina postav i dějů smyšlená. V některých případech, jako například u Karla Eliasberga nebo Niny Bronikovové, kdy je k dispozici jen málo spolehlivě ověřitelných informací, jsem zachovala jména, ale při vykreslování postav a jednotlivých událostí jsem se nechal inspirovat svojí představivostí. A ta její představivost je velice zajímavá. Karl Eliasberg je tady vykreslený jako tak trošku podprůměrný dirigent, který se snaží být vynikajícím dirigentem a dostat určitého uznání a jde i tak trošku přes mrtvoli. Hostesta Nikolaj, který je také vymýšlený, má dcerku, která je nadějná mladá violončelistka, ale zasáhne do jejich života tedy Leningradská blokáda. Co není smyšlené, to jsou určité informace o Dmitrii Šostakovičovi. I když to, jak popisuje tvorbu Leningradské symfonie, to je skutečně autorčina fantazie. Myslím si, že to asi ve skutečnosti skutečně bylo trošinku jinak. V každém případě ta kniha napsaná naprosto dokonale, protože velice citlivě ukazuje, jakým způsobem se lidem žilo v Leningradu před blokádou a za blokády. A přátelé, chvíleme to není čtení příjemné. Například mně se velice špatně četla část o jednom vlaku, ale víc nic říkat nebudu. Přečtěte si to sami. Při této knize jsem samozřejmě dostal okamžitě chuť si pustit Šostakovičovou Leningradskou symfonii, a tak jsem si ji našel na Spotify. Aby to bylo hodně stylové, tak jsem našel nahrávku, kde symfonii diriguje syn. Dmitrie Šostakovič, tedy Maxim Šostakovič. Je to nahrávka s londýnskou filharmonií. A pouštěl jsem si po celou dobu čtení této knihy tuto symfonii. Přátelé, ona ta symfonie má hodinu 15. Pětkrát symfonie přečtená kniha. Ta kniha se čte velice dobře, je nesmírně zajímavá. Ač se zdá, že je válečná, tak ano, dotýká se války, ale spíše je o povahách, o lidských osudech, o tom, jak někteří lidé dokážou v určitých svýzelných situacích reagovat, jak dokážou manipulovat, jak mohou někteří využívat určité situace k tomu, aby se nikam dostali, aby se nikam propracovali. Co mě ještě mimo jiné zaujalo je to, já když jsem četl takyž hukot času, tak jsem byl překvapený, protože Julian Barnes tam popisuje to, že Dmitrij Šostakovič měl tak trochu neustálý strach z funkcionářů na komunistické strany a neustále měl údajně zabalenou tašku, kdyby si pro ní KGB v noci přišlo. A přátelé, to se objevilo i v této knize, tak ona na tom asi možná něco málo pravdy bude. No, nevím, protože oficiální životopis Dimitře Šostakoviče jsem, přátelé, nikde nenašel. Víte někdo o nějakém oficiálním pěkně tlustém životopise Dmitrie Šostakoviče? Pokud ano, dejte mi vědět, mě by to hodně zajímalo. No, co na závěr. Dirigent je opravdu skvělé čtení, ale taky tlusté čtení, ale zajímavé čtení. Vřele doporučuju a děkuji za ten tip a děkuji, že jste mě dokoupali přečtení této knihy už takhle brzo. A to už je z dnešního videa opravdu úplně všechno. Já vám všem děkuji za to, že jste dokoukali video až sem do konce a budu moc rád, pokud mi dolů do komentářů napíšete, jestli jste třeba některou z těchto knih četli co jste na ní říkali, po případě, zda byste někdo věděl o životopisu Dmitrie Šostakoviče. No, v tuto chvíli vám už jenom děkuji za vaši pozornost a budu se s vámi opět těšit příští pátek na viděnou.